wanna do my own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah, yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can tell by your middle finger that you're warming up to me. Yeah, yeah. Já vás všechny vítám na kanále Showpin, já jsem jmenuji Pavel a dneska si opět zahrajeme další zápas z herní série FIFA World. Vy stále si mě přidáváte na Originu, že a máte chuť si se mnou online zahrát, jenomže jak si FIFA World blbne a vždycky, když se ke mně nebo já k někomu chci připojit na zápas, tak to prostě nefajčí. V minulém zápase jsme dostali jaksi na zadek, já jsem od té doby hrál Ultimate Team asi třikrát jsem remizoval a třikrát jsem hrál online ligu za Real Madrid a třikrát jsem vyhrál. Proto přemýšlím, že budu natáčet samozřejmě i online sérii, poněvadž tam vítězím třeba 3-0, 2-1 a většinou, nebo podle statistiky jsem skoro neporažen v online lize. To by vůbec nebylo špatný. A než jsem šel natáčet tento let's play, tak jsem natáčel další, kde jsem remizoval 0-0. Ale nedal jsem to na YouTube, nebo nedám to na YouTube, protože ten zápas se strašně sekal, ale neuvěřitelně. Takže doufám, že teďka chytnu soupeře, který bude mít lepší internetové připojení a hra se nám sekat nebude. A jestli ne, tak do toho kopnu. Jinak, já jsem dneska zasílal e-mail, kde se ptám vývojářů, proč se nemůže Mac nikomu připojit. To samý opačný případ. Pane bože, jak můžu hrát proti takovému týmu, když mám v sestavě samý lofasáky. Pane bože, Nani, Chicharito, neboli Hernandez, tedy Welbeck, Young, Carrick, Ferdinand, Vidic, Jones, Eura. To není dobrý. Tak na to si musím zakouřit. Welcome everybody, Alan Smith alongside me, Martin Tyler, nice to have you along for the ride. You look at each side. Minule jsem si stěžoval známýmu, že hraju pořád proti lamám a neotvírá se mi vůbec cesta k breakům, tak teďka mi to ten Bůh vrací, ale z druhé strany můžeme víc 1-0, to si dělá prdel! Ty vole! Ruben Castro je můj nejoblíbenější hráč v mém týmu, který jako jediný dává branky. A on mě takhle zklame. Tak mohli jsme nad Manchesteru víc už 2-0. A já vždycky říkám, nedáš, dostaneš. Ty vole! Tak tenhle ten zápas, jestli nevyhraju, tak budu hodně naštvaný. Tak to byla taková propagační střela. Vidíte sami, že hodně jsem trénoval. Ne. Pane bože, já toho Degia prostě nepropálím. Ale v útoku mám velikána dvoumetrovýho Joea, takže to by mohla být cesta k úspěchu. Ne, Patrice Eura nesmí projít.
Rolando, ten už žádá o střídání, ten je totálně v ryti. Ne, ne, Fabio je krpatej, ale nakonec to dobře padlo. A komu to může i dobrý kovážení, přátelé. A tak to jsem posral. Trošku fauly. Trošku jsem mu dal crossček. To není dobrý, to není dobrý. Naštěstí čekali to. A to víte, že jo, my si dovolíme i patičky v obraném pásmu. Ta střela by byla určitě nebezpečná, ale neprošlo to. Ale já jsem chtěl na Tomáše Rosického. Ne, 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 prosím! Dobře. Gritsy! Pamatuju jako kluk, když jsem hrál NHL-ko. Gritsy, Dominik Hašek. No, to jsme se trošku vrátili k NHL-ku. Ježiš. Rozhodně nás bude čekat střídání, protože... Chomutov nad Manchester United 0-0, kdo by to v Ústeckým kraju nebral? No ale to byly tutovky, za který bych se já, Šoupejn, měl hodně stydět. Tomáš Roza jako vždy brečí. CB, CB, nemám tady žádný CB. Jedině Káhila. Aspoň něco. Obranná linie je totálně váhy. Pojď, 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 to je ta cesta, kterou hledáme. Dobře, Ronaldinho, dobře. Dobře, džuj! Hoši, prosím. Hoši v černým, jestli máte rádi můj YouTube kanál Šoupejn, tak... Šoupejn by si zasloužil konečně výhru, hele, Klička. Ale ty hoši, ty tam jdou. Ruben Castro to udělal parádně. Ty vole, co střílíš, ty prasomuté? Ben Castro nemá nějaký svůj den. Ježíš! Skozo! Přelám mu kosti! Káhel si jen tak přijde. Já bych rozhodně střílel s Naním. To si dělá prdel! Já bych potřeboval nějaký nový útočníka, pač to je vážně špatný. To je vážně špatný. Ruben Castro hraje dobře, ale dneska nemá svůj den. Ještě ke všemu, když ho ovládá trapák jako je Šoupejn, to vůbec není dobrá kombinace ve FIFA World. No a druhý tým taky střídá, což není vůbec dobrý. Tak nakonec ne. Ronaldinho.
does to win the ball back like that with a slide tackle. That's with Julio Baptista. Hoši, nezlobte! Dobře, dobře. Golman má lepidla. Je rychlej, co ten můj Gomez? Ty vole, to to viděl! Dostanu infarkt, vážení přátelé. No, je to tam, vážení přátelé, Šoupejn vede 1-0. Rolanda jsem bral jako parodii na Ronalda. A on mě ten hoch dneska překvapil. Pojďte, hoši, dáme ještě jednoho, překvapíme. Pojď, Ronaldinho, pojď. Ronaldinho už plive krev. 90. minuta. Ty vole! Jestli dostanu góla teďka, tak se normálně sám zmlátím. Odkopit to. Vážení přátelé, vyhráli jsme na kanále Šoupejn 1-0 nad papírově hodně silným týmem. Vidíte sami, že se lepšíme a já doufám, že brzy bude FIFA World natolik funkční, že si budu moct zahrát třeba s váma. Pokud se vám video líbilo, zanechte odběr, komentujte, hlavně sdílejte klidně na sociálních sítích, pomáhejte zdokonalovat ten náš novej herní YouTube channel Šoupejn. No a já, Šoupejn alias Pavel z Ústeckého kraje, který hraje za Chomutov, to se s vámi dneska loučí a při dalším videu, třeba ze série FIFA World, Counter-Strike Global Offensive nebo Warface, zase čau.